Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího speciálního videa Alisček. Jak asi tušíte, jsem na cestách. Tohleto za mnou, to je Apple Store. To je to, co jednou budeme mít na Staromáku. Andrej to říkal, já mu věřím, je to takovej důvěryhodný děda. A ne, nevěřím, ale to je jedno. A tohle je Apple Store na Union Square v San Francisku. Za mě jeden z nejkrásnějších Apple Storeů na světě vůbec. Strašně hezky udělaný, z druhé strany umějí otevřít celou výlohu, dvě patra a je to takový jako open market a je to nádherný. Ale dneska budu mluvit o něčem jiném. Slíbil jsem vám recenzi iPhoneu 14 Pro Max a tak pojďme na to. Takže přátelé, když jsem si pořizoval iPhone 14 Pro Max, tak jsem měl takové rozpolcené pocity. Ptal jsem se sám sebe, Vincente, máme radost nebo nemáme radost? Protože upřímně řečeno, když položíte iPhone 14 Pro Max vedle iPhoneu 13 Pro Max, tak na první pohled nevidíte skoro žádné rozdíly. Ta krabička vypadá podobně, a optická soustava vypadá podobně. Ano, 14ky mají o trošičku větší čočky, ale v zásadě se toho moc nezměnilo. A asi rozumím těm, co říkají, že je to škoda. A dokonce dokážu pochopit i lidi, co říkají, že Apple na to kašle a neudělal nový design a jsou zklamaný. A pěkný nový design by asi byl fajn. Na druhou stranu já můžu po pár týdnech používání říct, že vlastně ve výsledku je to docela praktická záležitost, že ty věci najdete tam, kde jste zvyklí. Což znamená, iPhone 14 vypadá stejně jako iPhone 13, žádné dramatické rozdíly tam nejsou a za mě je to dobře. Nicméně, aby nebylo všechno růžové a dokonalé, tak Apple nám o maličkatý kousíček posunul ten kamerový modul a o maličkatou desetinku milimetru udělal jinou tloušťku telefonu, takže přestože ty zařízení vypadají skoro stejně, mají jiná pouzdra. To si myslím, že byla za mě úplná zbytečnost. Já si myslím, že ty doby, kdy jste měli iPhone několik generací tvarově stejný, byly strašně fajn a chápu, že pro výrobce pouzder je to dobrá zpráva, prodají nám pouzdra znova, ale připadá mi to trošku zbytečné. Kdyby ten koncept byl úplně jiný, chápu, ale posunutí o milimetr mi upřímně řečeno moc smysl nedává. Hlavním tahounem pro většinu marketingu Apple a myslím si, že i pro většinu zákazníků je proklamovaných 48 megapixelů u fotoaparátu. A musím říct, že od začátku jsem k téhleté feature byl hodně, hodně skeptický a přiznejme si to, nic se na tom nezměnilo. Opravdu poctivě 3 neděle jsem fotil fotky vedle sebe 12 megapixelů a 48 megapixelů v různých situacích, abych viděl, jaký je tam rozdíl a za mě čistě prakticky, reálně je ten rozdíl takřka zanedbatelný. Je to smutné, ale je to tak. Protože těch 48 megapixelů můžete fotit pouze do RAW formátu, pouze na jednonásobný zoom, pouze u scén, které jsou dostatečně vzdálené od vás, aby se náhodou nepočítal ten makrorežim, nesmí být noční režim a je tam pár dalších podmínek. Takže vlastně tuhle tu super funkci použijete jenom v situaci, kdy iPhone už dlouhé roky fotí nádherně. Jo, za dobrýho světla na otevřenou scénu, na jednonásobný zoom. Ty fotky vypadaly skvěle z iPhoneu 10, 11, 12, 13 a teď vypadají skvěle z iPhoneu 14 Pro Max. A ano, můžete si trošičku víc digitálně vyříznout, můžete trošičku víc digitálně zoomovat, ale upřímně si myslím, že tahle věc nehraje velkou roli. Protože pokud chcete tisknout fotky z iPhoneu, tak asi jako počítáte s tím, že ta kvalita nebude taková jako z profesionálního fotoaparátu.
a nebudete zklamaní ani při 12 megapixlech. No a pokud ty fotky prezentujete digitálně, tak nepotřebujete ani 12 megapixlů, ani 48 megapixlů. Takže za mě upřímně tenhle ten 48 megapixlový režim je vlastně zbytečnost. Jako jo, sorry, je to můj subjektivní názor, vy to můžete mít jinak, ale za mě to tak je. Na druhou stranu, pokud si položíme otázku, jestli 14 Pro Max fotí líp než 13 Pro Max, tak můžu zodpovědně říct, že ano. Díky tomu, že je tam těch 48 megapixelů, díky tomu, že to má quadpix uspořádání, což znamená, 4 sousední body mají stejný barevný filtr a Apple je umí jednak chytře sčítat, aby měl víc světla, ale zároveň z nich umí vyčítat detaily, takže celá ta obrazová pipeline, celé to zpracování funguje výrazně líp. A to znamená, že když budete fotit do 12 megapixelového JPEGu nebo HEIFu a srovnáte to s fotkami z 13-kové generace, tak zjistíte, že ty fotky jsou ostřejší, prokreslenější a přirozenější. A to nemluvím o situaci, kdy budete fotit zašera nebo v noci, kdy díky těm větším buňkám, díky tomu sčítání, najednou ta expozice trvá polovinu nebo někdy dokonce třetinu času. A jestli fotíte sekundu nebo 3 sekundy z ruky, je sakra rozdíl v ostrosti. Takže tak jak 48 megapixelů mě zklamalo, respektive je za mě v zásadě zbytečných, tak těch 12 megapixelů z iPhone 14 Pro Max vypadá fakt skvěle ve všech situacích. Je tam větší senzor, nový uspořádání, nová pipeline a opravdu je to realisticky znát. Takže v tomhle ohledu mě ten kamerový modul vlastně nesklamal. Jo, připadá mi zbytečný, že ten marketing je postavený na těch 48 megapixlech. Chápu, že se to asi jako líp komunikuje, ale v každém případě fotky z toho padají lepší. A ani nepotřebujete ten 48 megapixlový režim. A upřímně řečeno si myslím, že většina uživatelů nepotřebuje ani RAW formát. Ale o tom se můžeme bavit v nějakém dalším videu. Další novinka, kterou 14 Pročka mají, je lepší displej. Apple uvádí svítivost až 2000 nitů v tom píku, což znamená ve speciálních situacích. A tady musím říct, že velký rozdíl mezi 13 a 14 nepozoruji. Tím, že standardní svítivost je stejná, 1200 nitů, tak vlastně těch 2000 nitů si užijete jenom v situaci, kdy se ta elektronika rozhodne, že to potřebuje. No a ty situace nenastávají moc často, protože i 13 Pročko měla skvělý displej. Takže jsem rád, že tam ta funkce je, ale nemyslím si, že by to bylo něco, co byste na první pohled zaregistrovali a byli byste z toho wow. Paradoxně nejvíc je to asi vidět v situaci, kdy na ten telefon svítí sluníčko, on vytáhne ten jas na maximum a když tam máte nějaký HDR obsah nebo nějaké HDR fotky, tak je to jako hodně znát. Ale při takovém tom běžném každodenním používání to zase tak velký rozdíl není. Další novinky. Detekce autonehody. Tak to jsem zaplať pánbů, přátelé, zatím neskoušel. Zaklepu na stůl a doufám, že to nikdy zkoušet nebudu, protože to není něco, co byste chtěli zažít. Jsem rád, že tam ta funkce je, to je paráda, ale pokud ji nikdy nepoužiju, tak budu vlastně nejšťastnější uživatel. Takže je to něco jako pojištění. Platíte si to proto, abyste to v ideálním případě nikdy nepotřebovali. No, potom nám Apple slibuje a takovéto SOS volání, respektive zprávování přes družice. A to je za mě upřímně řečeno největší zklamání u iPhoneu 14. řady. Protože za prvé, Apple to nenabízí uživatelům mimo Spojené státy a Kanadu, takže máme šmoulu. OK, věřím tomu, že se to časem změní. Druhak, ani tady ve státech to zatím nefunguje. Přijde to později. Což je takové jako uvedení novinky, kterou vám slíbili a ještě ji nemají.
což osobně nepovažuji za nejlepší marketingový tah. No a postupně vychází najevo, že vlastně ta technologie má obrovské množství omezení. Třeba nebude fungovat za 62. stupněm. Takže na Aljašce mají uživatelé smůlu, v severní Kanadě mají smůlu. A až nám to jednou Apple pustí v Evropě, tak celá Skandinávie, Island mají taky šmolíka. A to je zrovna část planety, kde by se tyhle věci docela hodily. Tak uvidíme, třeba to Apple jednou s tím Globestarem změní. Druhá věc je, že je to opravdu jako nouzové posílání zpráv. Podle toho, co Apple sám prezentuje, to vypadá, že to připojování se na satelity bude trvat minuty. Vy můžete poslat jenom velmi krátkou notifikaci o svém nouzovém stavu a během pár minut můžete dostat nějakou odpověď, zase v podobě velmi krátké textové zprávy. Což je fajn, já chápu, že to může zachraňovat životy. A byli jsme tady v Yellowstoneu, v Glacieru, v Grand Tetonu a byla tam spousta míst, kde není pokrytí mobilním signálem a kdy tyhle ty věci můžou reálně pomáhat. Chápu, mám radost. Na druhou stranu jsme v 21. století a třeba Elon Musk se svým Starlinkem nabízí úplně jiný level connectivity. A třeba tady americký T-Mobile slibuje, že od příštího roku to bude svým vybraným zákazníkům nabízet jako službu k tarifu zdarma. A to je něco jiného, protože to už jsou jako reální data připojení k internetu v reálném čase. A to by bylo něco, co by mi udělalo větší radost. A já si teď tak jako sám sebe ptám, jestli teda Apple zaspal, nebo jestli to ten T-Mobile s tím Starlinkem bude umět i na iPhonech, nebo jak to celý vlastně bude. Takže jsme na takovým zajímavým epochálním zlomu, kde možná se nám blíží situace, kdy přestaneme být závislí na tom pozemním signálu a možná se budeme schopni reálně celosvětově připojovat přes satelity. Ale něco mi tak nějak v hloubi mých starých kostí říká, že ten přechod bude ještě chvilku trvat a že to ještě nebude úplně jednoduchý. Takže jsem rád, že iPhone 14 tuhle funkci mají, ale obávám se, že je to takový jako první krůček na poměrně dlouhé cestě. No a tím jsme v zásadě vyčerpali skoro všechny ty hlavní novinky. Je tam nový procesor, děkujeme za něj, ale že bych pozoroval nějaký nárůst výkonu, to se říct nedá, protože mi upřímně řečeno u 13 výkon nechyběl. Je tam uváděná větší výdrž baterky, což je fajn, ale upřímně řečeno jsem ani u předchozího modelu problém s výdrží baterky neměl, takže ano, končím na konci dne s tím, že mi zbývá o 5 až 10% baterky víc, ale vlastně mě to nikdy netrápilo. No a z toho se dostávám k takovému jako zvláštnímu závěru. Je iPhone 14 Pro Max super telefon? Jo, bezesporu je. Hele, má to krásný displej, rychlej procesor, skvělý operační systém, super kamery. Co jsem nezmínil, jsou ty nový videorežimy, kde stabilizace obrazu v tom akčním režimu je fakt peckózní. Tam musím říct, že bych teď nechtěl být akcionář GoPro, protože si myslím, že jim to ubere spoustu uživatelů, takových těch míň náročných, ty v tom budou mít jasno. No a filmový režim ve 4K, to je paráda, to si neuvěřitelně užívám a neuvěřitelně mě to baví. Mimochodem, přátelé, jdu takhle zpátky do hotelu, přemítám, co všechno jsem vám řekl nebo neřekl v recenzi, a zapomněl jsem na jednu novinku a to je Always on Display. Jo, máme Always on Display a to, co bych k němu chtěl říct je, že jsem na něj vlastně zapomněl. A to si myslím, že dobře definuje to, co to znamená. Je to příjemná věc, můžete si poznat telefon, můžete na něm něco vidět, ale já tím, že jsem zvyklý na hodinky, tak vlastně se na ten display skoro vůbec nedívám. A vlastně jsem zapomněl, že Always On mám. Mám ho zapnutý, to je fajn. Když nám leží několik telefonů vedle sebe na stole, tak si jako bezpečně šáhnu pro ten svůj.
Ale že bych tuhle tu funkci považoval za nějaký deal breaker, to ne. Ale je to strašně moc o tom, jaký si uděláte návyky a na co si zvyknete. Což znamená, umím si představit, že pro vás Always on Display bude absolutní pecka a umožní vám ten telefon používat úplně jinak. A umím si představit, že to budete mít jako já a že na něj zapomenete a možná si ho i vypnete, abyste ušetřili trošku energie. Já jsem ho nevypínal, protože s energií vůbec problém nemám, takže vlastně proč ne? A taky proč jo? Takže ano, 14 Pro Max je super telefon, je super nabušený funkcema a na otázku Vincente máme radost, můžu s klidným svědomím odpovědět jo, máme radost, je to super zařízení. Na druhou stranu, pokud máte iPhone 13 Pro Max, nebo pokud se mezi těmahle dvouma modelama ještě rozhodujete, protože 13ky se dají ještě pořád koupit, tak 13ka je znatelně levnější a upřímně řečeno vám udělá z 98% úplně tu samou službu. A já teda upřímně řečeno, pokud by pro mě ty peníze byly důležitý a limitovaly mě, tak si radši koupím 13 Pro Max a ušetřený peníze použiju na něco jiného, inteligentního, smysluplného, než že bych šel do 14 Pro Max. Je to takovej pocit, že ten krok není o jednu generaci, ale je spíš tak jako o půl generace. A jo, spousta lidí mi psala, že by se to třeba mohlo jmenovat 13 Pro S Max a že by to bylo vlastně takový jako přesnější. A v zásadě souhlasím, bylo by to přesnější, asi už by to nešlo pořádně vyslovit. A chápu, že Apple prostě potřebuje prodávat telefony, akcionáři potřebují dostávat svoje dividendy, taky mám asi půl akcie Apple, takže se těším na svých 30 centů ročních. A je to tak. A za mě je to vlastně dobrý závěr. Pokud si koupíte 14 Pro Max, budete spokojený. Budete spokojený jako já. A pokud se rozhodnete ušetřit a koupíte si 13, 13 Pro nebo 13 Pro Max, tak rozhodně nebudete zklamaný. Protože tam ten poměr výkon cena za mě vychází paradoxně o trošku líp. Přátelé, to je můj pohled na iPhone 14 Pro, respektive 14 Pro Max. A pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestyďte se, napište mi dolů pod video. No a na závěr bych tady měl dvě důležitá oznámení. Za prvé, pokud se vám nechce utrácet za iPhony 14. generace, zkuste ho vyhrát. Na iPure.cz máme soutěž o iPhone 14, která za chviličku končí a vy se do ní ještě pořád můžete přihlásit. Takže v popisu videa a v komentáři najdete odkaz. Pojďte do toho, budu vám držet palce. A druhé důležité oznámení. Začal jsem prodávat kalendáře na rok 2023. Jmenují se Modrá planeta, jsou úplně bombastický, jejich limitovaná edice. Já slibuju, že vám připravím speciální video o tomhle kalendáři, ale pokud chcete mít jistotu, že se na vás dostane, tak bych před objednávku úplně neodkládal, protože loni se kalendáře vyprodali za týden. Takže přátelé, odkaz zase dole v popisu videa nebo v komentáři a já se příště těším na shledanou. Mějte se. Ahoj.